Na moje straku. Normálně mi rozebere pantofle. Jo? A to dělá oblibou, už mám tam pomalu díru. A nedá pokoj, já můžu odhánět, jak to chci. Jo, já tady sedím v klidu. A on mi rozebírá bačkory. To je gol teda. Co to je za zvíře, to snad není možný. Jo? To už je tak drzej, jak normálně opice. Já mám z něj normálně už plný zuby. Už aby bylo jaro. Aby už šel normálně někam do přírody. Jo? A přijde aspoň na jíst jenom. No. Margita Stehlíková. Mějte se hezky. Tak se na něj pořádně podívejte. Jo? No.